klidný sobotní den 64-letý pan Jindřich vyráží do Prahy, aby mohl potkat svého syna a vnuka a vyrazit s nimi na výlet. Jindřich necestuje autobusem často, ale když ano, chce si cestu užít a zároveň za ní zaplatit co nejméně. Dobrý, pane řidič. Poprosím vás jednou důchodcovský do Prahy, jo? Je mi 62. Tak to máme jednou do Prahy, střed korun, plnocená, třípásková. Ale ne, pane řidiče, já jsem říkal, že jsem důchodce, jo? Nechci plnocenou, nějakou slevu aspoň na Prahu tam přece mám. No to můžeme rozdělit, v tom případě dáme si za 20 plnocenou na kraj a za 15 na Prahu. Ale pane řidič, to je dohromady 35, já jsem chtěl levnější, ne dražší. Mě už jako bude za chvilku 65 za týden, jako. V tom případě se nám za týden, pokud chcete ušetřit. Jak jako, pane řidič, to se zase na důchodce kašle, co? Kašle na důchodce, to si příště zapamatuju, až s váma pojedu. Ani syn, ani vnuk na tom nejsou jinak. Tak, Matýsku, musíme vám koupit jízdenku, aby jsme necestovali na černo. Takže tobě jednu za 15 korun. Tady. A tatínkovi za 30. A můžeme se posadit. Dobrý den, revize jízdenek. Dobrý den. Tak, tady je moje jízdenka. A Matýsku, ukaž panu revizorovi svoji jízdenku. Děkuji, v pořádku. No, tady pánovi těch 60 až 65 let úplně nevěřím. To ne, no, je mu 11. Tak to poprosím nějaký doklad o věku. Vždyť je mu 11, nepotřebuje žádný doklad. No, tohle pro ní není platný jízdní doklad. To není možný, já tam automatu nic takového nepsali. Mě nezajímá, co bylo nebo nebylo na automatu. Nedodatný je v téhle věci tarif Pražské integrované dopravy, který jasně říká, že cestující ve věku 10 až 15 let má nárok na přepravu zdarma, ale pouze pokud se prokáže dokladem o věku. V opačném případě si musí koupit plnocenný lístek. Budete platit na místě? No my rozhodně nic platit nebudeme a budeme se stěžovat. Stěžovat si můžete, ale buď zaplatíte za lístek, nebo si vystupte. No tak pojď, a týsku to jdeme, takovýhle chování trpěz nebudem.